tam hodil ručník a hotový po prvním kole nebo nějak, jak to bude říct. Vyvolí první kolo. Počítání, ručník, to nemá cenu, to je vyloženě je na mě, to byla bomba teď. Co jsem tě říkal? Kdyby mu tam hodil ručník, to nemá cenu, sundá. Hrdce první kole vítězí mostující borec Patrik Lézov.